Takže ahoj, já bych vás chtěl přivítat u MacPixela. A dneska si asi dáme jenom první level. A zatím vše zatím. Jak ta z tu hru asi zná každý, takže si myslím, že já se nemusím představovat. A jdeme na to. Já jelikož to nahrávám už po druhý, jako idiot, tak vím, co kde se má, tak možná pak stihneme i ty zlatý. Dynamit bych vážně nechtěl. Čuch je zlato. Fuj, mě poflusat, jo. Co si o sobě myslím? A ta se nemůžu pochopit, co se tady má dělat. Taková hovadina tohleto. Na tebe. Prce jo, místo toho. Tak tebe. Tebe. Jo, dobře se ho zmátil. Kamo, dobrá práce. Sice jsme to prohráli, ale dobrá práce. Musíme se obětovat. Já jsem tě rád, miláčku. Jo. Jsem to ale pašák, co? Jsem vám možná neměl říkat, že už jsem to nahrával. Ježiš, a tady nevím. Jo, tady máme tohle. On to začne šrannout. Papej. Papej. Chudá chlap, ty. A jo, dobré, jedeme dál. Vár. Zazvoníme na zvonek. Dobrý scout. Nechci vidět, co se s ním stalo. Chudo. A tady ty kočičky, to je taky blbost. A tímto bych chtěl pozdravit jednoho mého spolužáka, který má kočičky velmi rád. Víš, to je blbost. Kam? Kam s tou kočkou? Chcete se pářit? Nebo vy se chcete pářit? Pařte se. A jo, dobrý. 3 na sekund, jako really? Teď tak to dám ještě jednou. Musíme to stihnout, já se chci vejít do 10 minut. Ne, tak ne. Určitě to bude chutná dobře, o. Já umím vařit líp, to. Tady. Vám tohle. Vyoperujem to ručně. Ne, to mám to asi. Chudá. Jo tak, aha. Dobře, chudák sekera. Či co to bylo? Dej mi ten dynamit ho. Ale stěžuj si, že? Uspokojovat krávy. No ty mě máš ráda, no. Pojď sem, po videu. Ha, normálně vem tu bombu a vyhodíme. Debil, juš. Proč do toho kopa? To nemá ruce. Debil. Máme pohár, šoupneme ho k bombě. A zavřem to pořádně, tak. No tak ne. Dejte mi kečup.
Na co make-up? Máte ketchup. To tady ještě. Prokucháme tohleto. Já dobře šíti. Zapalovač. Zapálíme tadyhle. Nevím, jestli to je. Nevím, kdo to je. Bohý. Jdeme uspokojit druhou krávu. No to víte, že jo. Letí za to kostí, má hlad. Chudák ženská. Na tobě vidím, že máš hlad. Papej. No, kdybych to neřekl, že? Zbabělci! Ani tu bombu neveme, no to je. Fuj. Ta generace dětí. Zpět do hajzlu. No co ty tam děláš, tak se nám ukaž. Chci vědět, co je ta storoští okolo něho. No jo, je to strašná prdel. Jo, prvním za to. Jestli se mi to laglo, tak to... A, už to funguje. Has. Vyně. Tak, to jsme ještě nedělali. Otevři okno. Kopni do ní. Zabal se. Dobře. Dobrá, týpek. Jo, další gold. Pojď, kámo, pojď. Věřím ti. Fuj, chudák chlápek. Myslím toho MacPixel. What the fuck is this? Aha. Vem to. Ty vole! Vem koně, vem koně! Jak to, že to bouchlo? Co to je za smysl? Dobře, tak. Dobře. Půjdni to dovnitř. Dobře. No, to jim asi nestačilo. Nevadí. What the fuck? To už jsme jako dělali. Co jsem vážně jako kripl? Co jsme ještě nedělali? Chytni poutko. Oh, takový ninja. To chci umět, to se jednou naučit. Tyve, já to furt nemůžu dostat. Tak co tady? Ale tohle. A putneme to k tomu. Tak to jsme si pomohli. Tak pojďme. Ne. Oh, dobrý kick. To se jak jednou naučím. To bude nějaký fotbalista. Vidím to tak. Otevřeme dvířka. Jum. Ahoj děda. Kurá děda. Jo. Poslední, co jsme ještě tady nedělali. Jo, otevřeme samotnou skrinu. O. To jsem se taky moc pomohl, jo. Bum. Jo. Co je tohle za záchod? I love booty, Jake. No, klikni na hovno číslo jedna. Na skvrnu s hovnama číslo jedna. Jež, no fuj, ty seš prase. Jež. MacPixel. No tak ta s tím bych se s vámi chtěl rozloučit, bylo to moc fajn. Díky za zhlídnutí a u dalšího videa, čus. Kurva, čím se to ukončuje, tady.